který by mohl promluvit do pořadí. A je odstartováno startovní číslo 15, Sedlčany jsou na dráze, okres Příbram, kraj Středočeský, 18. Kateřina Voda, letní okresu, Rokilovac, to je ruce práce, ale nejvý provaz rozhodl, 15.44, vteřinový prostřik, pravý měl 14.44. Ukázali, že umí za to vzít, ale zatím jenom na jednom proudu. Můžeme se těšit